musím vykostit. Tady nějak osvítím, aby bylo vidět, že už jsem tady byl. Tak a teďka kudy? Tamhle tudy jsem přišel. Tak. Co tady? Tamhle tma. Tamhle tma. Takže jdu nejdřív sem. Hubárna se zlatem. Docela velký ložisko zlata. Tam se něco hejbalo. Ono se mi to zdálo. A hlavně, že je tady železo. Tam to zase šplhám. No zase nikam. Ještě jedna tma tam byla, kolik jich ještě? Ještě 14. Tady ne. 9 loučí. Ale tam je nějaká tma. Já už nemám žrádlo. Potřebuji rychle domů. A doma taky nevím, jestli něco mám. Ježišmarja. Už mám jenom dvě louče. Tak to bych měl jít spíš nahoru někam. Už musím směřovat. Co tohle to tady? Nic. Musím se vykopat. Se ten zvuk. Poslední louč. Ale já si vyrobím další. To budou určitě ty ryby někde, nebo já nevím. S tím zvukem. To nikam nevede. V jaký jsem vejšce? 30, ano, já nevím, v jaký výšce je, ale já se zkusím tady vykopat nahoru, ale tam, kde se voda, ale tentokrát se bojím, že se utopím. To je 50. Dám si něco chutného k snědku, aby mi to líp šlo. Ale. A hned mi to líp jde. A už se to zase začíná cukat, takže asi budu nahoře. Brzo, hlína tomu taky napovídá. No, ale zatím to nevypadá.
mě to zasype. To říkám. Jo, ono to spadlo na louč. Dobrý. 62, chybí mi dvě železa jenom. To je paráda. Co to je? Jo, já jsem tady. Tady už nemám koleje. No, tak veselé jedu domů. A jdu to dostavět. Aspoň to jedno patro. A pak uvidím, jestli budu mít nervy na to další. Tohle jsem si chtěl dát do ruky, tohle jsem chtěl zahodit, protože to hned zase seberu. Zase mi stmavnul v obraz. Zase ta mlha, jen co nasednu do vozejku. No, to je rychlost teda. Mohla se 4 FPS, ne 8. Doufám, že mi nebude stát nic v cestě. Ne, co jsem to udělal? To je nic. Žádnou dohlednost to nemá. Vidím kousek před sebe. A absolutně to nestíhá. Zajímavý, co s tím dokázali udělat. Místo asi, aby se domluvili s tím optifajňákem, který tomu vylepšoval výkon, tak to udělají takhle. Ježišmarja. No asi to nechám takhle zobrazený, ať se pobavím, 4 fps. To jsou tam jenom koleje, mraky a voda. Radši se chytím ovládání, mi tady v cestě něco stálo, tak s tímhle nízkým FPS stejně nemám šanci nic trefit. Je zajímavý. Já vjedu někam, kde je hodně věcí a tam mám větší FPS, než když jedu na prázdném moři. To je zajímavý. Ty jsi blbý. No, aspoň, že mě neposlalo zpátky úplně. Jak je to, že mi to... No. Ježíši, ono se stmívá, to jsem tady měl zastavit radši. A vyspat se. Je, teď mě se všichni polezou do cesty a budou mě zabíjet, ničit mi koleje. No, tak to bude ještě sranda. 6 FPS, to není možné. Já už chci domů. Já už chci vypalovat. Zomba, už to začíná.
teďka to ještě nevyjedu. Jedna osmička tam bude mít. No jo, oni vlastně něco měli měnit s tím. S těma vozejkama, doufám, že to teďka vyjedu zpátky. Nějak zpomalilo šíleně. Už jsem myslel, že ne. Ale teďka teprv. To by asi neudělali, že by to nevyjelo, nebo že by to jezdilo jinak. By se všem rozbily systémy, který nebo cestičky, které mají postavený. A tady stejně nabourám do toho vozejku druhýho. Tamhle. Jeď, Kosťo, ty mě neštvi. No, tohle taky sejmu. Ještě popohnal. Creepři, ne. No ne, to nebudu riskovat. Tři creepři na jednom místě. By nedopadlo dobře. Já už jsem skoro... Musím se žrat tady to syrový. No, to mi moc nedodalo teda. Vystrč hlavu. Že tady jsi. Jedem rychle pryč. Teď už mě nic nezastaví. Maximálně tak prase v cestě. Dátej level, no. Teď jsem si mohl vylepšovat něco pořádně. Třeba lopatu, kterou nepotřebuju. Abych se kouknul, kde je měsíc, ale bojím se, že se mi něco objeví na trati. To je hrozný, vůbec nic nevidím, nestíhá to. Tak, tohle si vemu. Si domů, doufám, že tam mám nějaký jídlo. Protože jestli ne, tak teda nevím, co budu dělat. Takže já si skáknu veselé domů. Takže já tam netrefím, tady, jak je to pomalý, do těch dveří. Jsem dokázal jenom odevřít. Že oni nejsou otevření, ale cvakli. No. Spát? Ne. Šimaria. Nejde spát. Mám tady nějaký jídlo. No, něco tady mám, nějaký tady ty blbosti. No, takže důležitý je nejdřív dát něco tady smažit. Doufám, že mi nedojde uhlí aspoň zase. Co to jsem viděl? 4 uhlí.